třeba byl velice jako mediální, nebo ohlas měl takovat ten hody, které vlastně byly a nebyly, ale zároveň jsem si všiml, že vlastně kolem toho byl i jako spor, že někteří to nechtěli, někteří to chtěli, někteří jako vyčítali druhým, že se předvádí jako před novinářema. Jak tam, pane Jitmane, jak tam vidíte ty mezilidské vztahy, jak se tam, jak se to vyvíjí? No, co se týče hodu, tak za mě tam byly jako dva ty momenty, protože nejdřív byly hody v Josefově, kam vlastně přijeli všichni starci z těch okolních obcí. To jsem si říkal, že tam je zrovna v Josefově kamarád starost, tak mi tam zval. A říkal, mám tam jezdit, nemám tam jezdit, že tam dostanu čočku, nebo to. A to mě tam strašně míle překvapilo, jak ti mladí, my se to mě nedávají, když zvali na panáka. Já jsem si říkal, jo, tak to je dobrý, jako jo, to je dobrý. A potom byly vhody přímo v té Moravské Nové Vsi a tam právě říkal starosta, říkal, nebudeme tady prostě blbnout, nebudeme to dělat, prostě tady všichni mají práce dost. Oni ho ukecali, aby to udělal, no a když to vyhlásili, tak zase lidi nadávali starostovi, že nepracuje, ale čas, jak by tam psal pod mal, jako na to, že má, takže tam, ať rozhodnete jakkoliv v těchto věcech, tak vždycky tam budou samozřejmě kritici. Co si myslím, že tam bude problém, a ten bývá po povodních, a tady to bude ještě ve větší míře. Tam ty dědiny a ti lidi jako ví, že někdo opravdu měl zbořený barák, hodně rozbitej, dostal materiál, má novou střechu zadarmo v uvozovkách, že jo, dostal peníze, ale prostě jsou tam lidi, kteří si v mezičase stačili z toho materiálu přistavit patro, neměli až tak rozbitou střechu, jo, rychle si ji vyměnili. A to už tam teď jako probublává a bude i dál, a myslím si, že toho se nejvíc bojím. A říkali o tom i hasiči, policajti a tak, co mě zkušenosti v Troubkách, jak byly ty velké povodně, tak tam to bylo podobné, taky se tam řešilo, že se odvolá starosta, tam nakonec zůstal a podobně. Ale tady toto tam v té dědině prostě bude a bohužel tady ty některé negativní příběhy těch lidí, kteří dokázali té situace využít, tak tam prostě jsou. A to si myslím, že tam bude jako nepříjemný prostě v té dědině celkem dlouho. No. Jak se s ním vypořádají, to se uvidí, ale je to prostě ve všech dědinách. Hold, prostě všichni jsme lidi a někteří té situace využili a to tam bude v té dědině strašně cítit.